Ne, napřed se musím pomstit tomu opelichanému Pandolfovi za ohromný hlad, který mnou lomcuje. Hlad? Jak je to možné po takových báječných hodech? Na které jsem se mohla koukat jenom z dálky. Ten Pandolfo hltal jako vlk a pil jako houba. A zároveň se třásl strachy, aby mu ten obtlouslý notář všechno nesnědl. Nejdřív mu kradl ty nejlepší kousky z talíře. A pak začal hrozně bědovat, že je mu strašně zlé, že musí na lůžko, že asi umře. Vystrčil Senekova přítele ze dveří a hned začal všechno zamykat. Je to možné? Já spoléhám, že růžová ručka tvá nějaké to kuřátko pro mě uschovala. Kde pák to nedovolil. A ještě se mi vysmíval, když všechny ty laskominy zamykal do truhly. Zanino, jak ráda by si ochutnala kuřátka, nenalíše cukrátka, ale obžerství je hřích a já musím dbát o tvoji duši, aby plameny pekelné uvržena nebyla. Ten hanebník, tak mě trápit hladem. No počkej ty, Pandolfo, však zařídím, aby si zkušel plameny pekelné už zde na zemi. Uklidni se, Petrolíno, já tě přece pohostím, jakože se Zanina jmenuju, jestli nám tuhletu křivdu Pandolfo draze nezaplatí. Slyším, že ten zlosyn přichází. Pohoď, schováme se. A vy si snad myslíte, že budu trpět, aby se Leonardo kolem domu ploužil? Aby celou noc pod okny vzdychal? Mýlíte se, má drahá, jsem vaším manželem nebo snad nejsem? Podívejte se do té vaší smlouvy. Já ji přece nečetla. Jen se posmívejte, však on vás ten svých brzy přejde. Zatím jste mojí ženou jenom podle svatební smlouvy, ale to se v kostele brzo změní. A víte co? Víte, co já udělám? Já toho vašeho zamilovaného Sevadovna zavraždím. O tom pochybuji. Proč smím-li se ptát? Máte příliš měkké srdce a příliš málo odvahy. Málo odvahy, uvidíte. Poteče krev, to přísahám, poteče krev, jeho i vaše, to přísahám. Hrůz vás nehrůza, umírám strachem. Kam jdete? Nikam nepůjdete, doma zůstanete. Povídám, doma zůstanete. Doma zůstanete a opovažte se dívat na ulici. Nejradši bych zůstal doma a hlídali. Ale musím chodit za penězi. Kdybych tak měl někoho, komu bych mohl důvěřovat. Kdo by mi byl slepě vodán, aby ji špehoval a hlídal. A když nikoho takového nemá. Uvidíte, uvidíte. Ubohý pan Pandolf. Ani neví, jaké neštěstí na sebe přivolal ten šlechetný muž. Mám se dál dívat na jeho zkázu? Mám dál mlčet a nechat tak zničit jeho život? Ubohý pan Pandolfo. Zase za to bremendíš. Vy jste tady, pane Pandolfo? Ano. Chudobin prozřetelnosti. Je na čase, abych se dala na pokání a upřímným vyznáním směla své hříchy. A tváří se tak tady úplně, mluvíš tak nesrozumitelně. Jaký neštěstí, jaký ubohý pan Pandolfo, co to znamená všechno? Kdybych tak věděla, že nás tu nikdo neslyší. Víš, že nás tu nikdo neslyší. Laviný jsem sám tu v domě. No, tak no. Pane Pandolfo, vy nevíte, vy netušíte, do jaké bezedné bídy se řídíte. Cože? Pláču nad vámi, pláču nad vaším hrobem, do kterého střemhlav padáte. Podáte. Mám husí kůži z toho, co tu povídáš, co to znamená. No. Pane Pandolfo, vy nevíte, koho jste si vzal za ženu. Jak ráda bych dávno opustila služby té kruté Lavínie, ale strach mi to nedovolil. Nechala by mě zabít, jen abych neprozradila její tajemství. Tajemství. No tak vidíš, že mi hruzou zuby cvakají, mluv, jaký tajemství? Lavínie je krutá vražetkyně. Travička. Travička. Démon. Chraňte se, abyste s ní jedl.
A chraňte se, abyste s ní spal v jedné ložnici. Koukejte se do almary a pod postel, jestli tam není někde ukrytá. Kdyby vám nasypala jed do jídla, je s váma konec. Nebo kdyby vám snad nasypala prášek do očí, budete umírat pomalu a v hrozných mukách. To mě nohy jsem mi klepou. Co to znamená? Co to tady povídáš? Ach, jak ulehčilo se mému svědomí. Zachránila jsem vás. Vy nebudete další její oběť. Mé vyznání zabrání vaší zkáze a já se cítím jako znovu zrozená. Nevinná radost mě v srdci zpívá. Pane Pandolfo, chci do kláštera. Dejte mi své požehnání. Chci do kláštera. Někoho neblázni, vstáň, prosím tě, nemyslí jen na spásu svou. Zanino, pomoz mi. Neodcházej z toho domu, kde už pro mě nebude pokojné chvíle. Zanino, pomoz mi před úklady té čarodějnice. Mně je zlé, Zanino. Jak já se nechám snadno přemluvit. Travič. Zůstanu teda s vámi. Jako váš strážný duch. Když budete dbát mých rad, zlá moc vám neublíží. Hlavně se chraňte, abyste snědli. Tak, abych snědl. Máš pravdu. Najím se hned, dokud je zavřená v domě. Hlavně, že jsem si to všechno schoval, aby mi to ten notář testě vykátoval. Do průhly jsem si to dal. Ano, tak Zanina, pojď mi přece pomáhat. Když umírám. Tak. No, najím se. Pak už mi ta zlá moc. Tak, koukaj tam. Tak trošku ovoce. No. Nějakou paštičku a malý kuřátko, to si dám. Na zapití spenku vína, to by mohlo stačit. No, tak. Pane pan, vy už jste šestá její oběť. Co to povídáš? Pustala jednoho po druhém do věčného spánku. Šestá oběť. Nebo vlastně sedmý. Sedmý. Musím se najíst, abych nabral sílu. Zanino, teď jsem si sem položil kuřátko. No jo, ale leknutím jste o celé spolknul, když jsem vám řekla, že jste sedmý. Neměla jsem vám to říct. Měla jsem být opatrnější. To jo. Máš pravdu. Jak mi to tíží v žaludku jako kus olovaně. Zapiju to douškem vína. Musím to spláchnout. Ne, nepijte. Jste to víno vypil. Já? Ale teď jsem nepil. Nepil. A kdo tady pil? Já snad? A jestli tam byl nějaký ten prášek paní Lavínie, je s váma konec. Ty myslíš, že utrávené? Ubohý pan Pandolfo. Danilo, pomoc. Nech se mi krát. Srdce mi buší a umírám. Snad ještě není pozdě. Musíte honem k lékaři. Honem ho přived. Honem, ale než já ho najdu a než ho přesvědčím, aby šel k nám, no vy už můžete být dávno v pánu. Ano, pán. No tak mi přece pomož, když vidíš, že umírám. Pojď si mi postřel. Já tedy běžím k lékaři. Ale ty tady hlídej Lavíni. Snad tam doběhnu. Zanino,
se mojí ženou. A doufám, že to pořádko byla jenom předmluva k dalšímu jídlu po mnoha kapitolách. Budeš víc než spokojen. A nejenom s jídlem a s vínem Syracuse. Skočím ještě pod okno paní Lavinie a povím mi, jak se má chovat Pandolfovi. Aby se mohl uskutečnit můj důmyslný plán. Pedrolino, ke stolu! Signorino, dovolíte, abych si přisedl? Co Madonna Lavinie? Ta se smála, když jsem mi o tvé rozmluvě s Pandolfem povídal. Slíbil jsem mi, že do večera bude s panem soudcem pohromadě. No jo, pěkně voněj. Tak co? Jsi se mnou spokojen? Kdybych nebyl Pedrolino, chtěl bych být za Ninou. Prosím tě, podej mi tam ten kousek. Jo. Ty, Pedrolino, víš, že já tě nenávidím? Ty nelekář. Prosím tě, ještě dáme ten kousek. A trošku vína mi můžeš taky nalejt. Ty mě nenávidíš. A proč? No, protože jenom jíš a piješ. A abys mi dal jeden polibek, to tě ani nenapadne. Špatně se mi líbá s prázdným žaludkem. Ostatně bojím se, že se vrátí Pandolfo. A na milování. A to máme celý život. Tak ty mi nedáš polibek. Nechci, aby ti srdce puklo. Nachyl tedy své rty. Neprosím se o tvůj almužnu. A jsem zvědavá, co hodláš dělat pro štěstí svého pána a krásné paní Lavinie. No? Teďko, až se syčeří. Vezmu si plášť a pánův baret a budu obcházet kolem zahradní řída. No, ty na to Pandolfa upozorníš, jako jeho věrná služebnice. Rozpálíš mě žádlivost a pošleš ho bránit svou čest do zahraničí. No, co dál? Je na to už víc. No, pojď, teď mě hezky foru. A já tě poučím, co máš Pandolfovi namluvit. S tím si měl teda přijít dřív. Slyším, Pandolfo se vrací. Rychle pryč. Homo, rychle pryč. Jež. To jsem si mohl myslet. To jsem věděl. To jsem věděl, tohle. Já vám dám. Já vás naučím poslouchat. No, pojďte se. Co pak se dělala u okna? Vyhlížela jste snad pana Lionáta? Co? Jinak se, abych začala na tuhle návodu Pedrolína. Já vyhlížela vás, pane, stýskalo se mi po vás. Já měla zlé tušení a bála se o vaše zdraví. Teď klidná jsem. Domů jste se vrátil a já mohu šťastná spočinout ve vašem náručí. Aha, smije. Chystáš mi prášky, travičko, co? Jaká to vůně?
O, Pandolfo, u které milenky jste hodoval, zatímco já po vás doma vzdychala. Marně se chysnáš. Marně. Neskočím tě na to. Ach, hořím žádlivostí. Ach, ty ničemníku, záletný ženy, ty znovu své milenky. Vy jste popíjeli a smáli se mé lásce k vám, zatímco já po vás doma vzdychala. Vzdychala. Jak jsem se mohla zamilovat do takového nevděčníka? Ach, omdlím samou lítostí. Jako jde. Chce se ke mně přiblížit, aby mi nasypala jedu do očí. Vy mne nepodepřete, vy mě necháte umírat žalem a láskou. Vy nevíte, jaký oheň žádlivosti mě praská? Vy nevíte, co je zoufalá žena. Přeste se, zbořím tento dům holýma rukama. To děláte? Co si to dovolujete? Co je to tady za rád? Lidé se stíhají na ulici! Sanino, pomocnice, tady tého démona suřícího, podívej se. Jsem vaše věrná služebnice. Zuřivost nejlépe vyléčí hůl. Au! Jak co to děláš? To patřilo přece. Ty drzá služko, ty se opovažuje. Au! No co mu hýbáš? No já si to líbit nenechala. Co to děláte? Ty jsi uhodila mého milována. Platíte draze za tyhle se svými milenkami. Nevědět, ty rány jsou trestem. Až zradu. Pohlí, pane. Teď nemáte nikoho než mě. Táhni mi z očí, hademnice. Nerozumím vám. Snad jste nepřišel k úrazu. Ještě se ptej. Táhni z mého domu, ty prokletá stvůro. Táhni. Taková je odměna za moje služby. Mohu snad za to, že se paní Lavinie uhnula? Mohu snad za to, že samou zuřivou horlivostí vás trošku pošimrala hůl? Viděl jste snad, že to bylo omylem? Proč má tak dlouhý konec? Ne. Vidím, že si myslíte, že to bylo schválně. Že jsem podvodnice a oulistná ženská. Že zasloužím vězení a mučení. Vyháníte mi tedy z domu? Tak já tedy jdu. A hledejte si někoho jiného, kdo to s váma bude myslet tak dobře, jako já. Nesmím, abych vám dobře posloužila, abych váš život řádně uhlídala. Ach, matko moje, proč se mě porodila? Proč jsem jen světlo světa spatřila? Já siroteček upala. Tak už se utěš, Sanino. Já ti tedy odpouštím. Proč jsi se přepůhnula? To si nemohla ty rány za mě přijmout, jo? Ne, pan Pandolfo, já vám odpouštím vše, co jste se na mě spáchal. A tajemství, které jsem vám chtěla svěřit, si beru do hrobu. Tajemství. No tak, Sanino, prosím tě, musíš se hned kvůli každému slovíčku tak čertit, no, jaký je to tajemství. No tak, Saninko. Nic. Holubinko. Co je mi do vašich záležitostí? Mezulinko. S Bohem, pane Pandolfo, s Bohem. Ale tak Saninko, prosím. Nevděčnému se nikdy nezachováš. Saninko, vidíš ten prsten? No, líbí se ti? Jak pak by ne? Je celý zlatý. A vy jste taky celý zlatý. Jak pak bych vám mohla něco zatajit? No tak pomalu, víš, napřed mluv a tak prsten. S radostí. Račte mi říct, že paní Lavinie právě dostala psaní od pana Leonáta. Píše v něm, že přijde večer do zahrady. Vaše čest je ohrožena. Ohrožena. To já puknu vstedy, ohrožena, moje čest je ohrožena. Klid, pane Pandolfo, poslyšte mou radu. Neznám na světě člověka, který by se více bál ostrého kordu, než tenhle ten zamilovaný soudce. Půjdete večer na stráž do zahrady s ostrým kordem. A až přijde tenhle ten napintěný panáček, vybavnete na něj, zahrozíte kordem a uvidíte, jak to prdítko uteče. Paní Lavinie bude čekat, bude se dívat
Pan Leonáto svých zošklivý. No a vy pro ní budete hrdina. A probudíte v ní lásku, kterou vám teď právě jenom lže. Hrdina, ty za ní, no a víš jistě, že to prdítko, tedy, že pan Leonáto je zbabělý. Jako zajíc. Co jako? Už se blíží kolem kříží. Tak stůj, to! Zaplatíš svoji drzost životem! Výborně. Jde vám to? Jde z vás hrůza? Hrůza! Tak letím si domů pro kort a pak hurá na stráž do zahrady. No moment, Co moment? Dřív ten prsten. Prsten? Jaký prsten? No ten, co jste mi slíbil. Blázníš? Já jsem se tě ptal, jestli se ti líbí. No. Tak vám dejte mi ten prsten, nebo... Ne. Slyším kroky. To je on, můj sok. Letím si pro kort, zemře. Bude můj. Tam ten prsten. Ale marně žaloníš o život, neznám slitování. Propíchnu ho, zabiju ho, poteče krev. Ty neřáde, to ti přijde draho, ten prsten bude můj.
Kostělavině, měsíčním světle chci si prohlížet její tvář. Tiše, pane, nebo chcete svou nedočkavostí zahodit náš plán? Počkáte zde v nočním stínu, až přijde Pandolfo do zahrady. Pak vás zavedu za vaši krásnou lavínu. A ty svůj úkol řádně splň. A tady máš malý závdany. Za oba. Víte, že se ve mně začínají probouzet pochybnosti, jestli je můj plán tak výborný? Opravdu je Pandolfo takový zbabělec, jak bych si přál a jak za ně naříká? Přiznám se, nejsem žádný hrdina. Klepu se po celém těle. Co když tomu Pandolfovi přišla chuť na vraždění? A hrome, už je tady. Běda, běda. To jsem si to založil. Teď se třesu. Co pak, já jsem nějaký šerý. Zanina sice říká, že je hlionáto zbabělý, ale co pak nejsou ženy skutnicemi lží a neřestů. Nemohla to na mě zlaminý nastolit. Co to je za myšlenky? Jsem přece hrdina, akorát jsem to od dneška nevěděl. Narovnej se, Pandolfo, narovnej. Ahoj. Proč mi zrovna Leonardo nemohl být na věc? Tam je někdo v zahradě. To je hon tvůj sok. Ty radši bych utekl, jinak mi moji středěně lidé poslouchají. Srdce mám až krku. A v hlavě přísloví jdou teče. Ale na víně se dívá sukna. Musím vypadat jako hrdina, musím. Pandolfo, musíš vypadat jako hrdina. Zažmu na něj, uvidíme. Honavy tam! Jak řve, ten nemá strach. Teču. Ale Zanina nelhala. Stůj! Jste to! Jízdím po tvé krvi! Když si uteču, budeš jízdit po mé krvi zase, můj pán? To na mne tak drze křičíte, pane? Já? Na vás? Ne, pane, to nebylo na vás. Co má strach? Hoho, zaplatíš mi za urážku, ty směšná maškaro. Chraň svůj život, pojď těm blíž. Co já bych chodil? Tak zemři. A utíkáš, srabe, doženu tě, já tě chytím. To byla válečná les, chtěl jsem tě vylákat na světlo. Tak, zhyň, ty, padouchu, já stísním po tvé krvi. To budu pít a tvé srdce přikusovat. Jo, ty nebudeš první, kterýho já jsem poslal do pekel. To uvidíš. Ty budeš můj finančník. Finančník, tak tedy zhyň. To se nezdá. Radši budu raněn, než se mi něco do opravy přihodí. Věda jsem. Že bych byl takový šerý. Pomoc! Vražda! Umírám! Je mrtvé. Pomoc! Pomoc! Co se děje? Někdo tady volá o pomoc! Ale Tady někdo leží já v volám. krvi! Ale nikdo Pomoc!
nesmije! Nesmí! Ticho, já ti otávali, nesmí! Pojď a pomůžeš mi ho hodit do studně, jo? Ano, podívej se, co jsi mi navedla. Dělej, udělej mi ho tam. Už je pozdě, zbíhají se sem lidi. Co se děje? Kdo tu má pomoc? Tady leží mrtvola. Kdo to byl? Pan soudce Leonato. Pandolfo. Já. Proč? Žádal na něj. Hrůza. Já nikoho nezabil, já chci vás Co tady děje? koupat. Stráž! Co to je za shromáždění občanů? Jeda. Ruší pokoj tohoto města! Vy jste ložíte zavražděn a tu hroznou vraždu spáchal Pandolfo. Co to blábolíš? Vy stojím zde, živ a zdrav. Jo, tak kdo to je může být? To jsem to Vás zabil. nepoznávám. Co mi ten člověk udělal, já nikoho zabil. Je mi líto, pane, ale musím vás zatknout. A běda. Slyším hlas svého manžela. Běda. Slyším, jak naříká. Kdo z vás mu ubližuje? Váš manžel a můj pán je zatčen. Můj milovaný manžel. Zatčen. Ne. Svým životem ho budu chránit. Proč je zatčen? Spáchal vraždu. Zde leží, jo, Ne, nemohu tu vraždu spáchat. Byl stále u mě v pokoji. Miluji vás, takže není pro mě těžké lhát. Jste snad jeho spolenicí. No, však se vyšetří. Zapněte ji. A tuhle, tu také. Cože? Vím. Není to někdo, kdo by zachytil mé kolo, abych zemi nekrosil. Žalář vás zkřísí. To je zruda. Já myslel, že jim vyhuje, že by to všechno projde. Jak vidím, tak ne. Říkala jsem vám, nebuďte tak vzteklí a žárliví. Vezme to s vámi špatný konec. Ty, Hane, ty mlč, aby mi radši odbyte na šibenici, abych už jim v životě neviděl. A to mrtvola. Kdo jim pochová?
ty starý bláze celý život hodil za peněz. Proto si odbíral každou rozkoš, abyste pívně na Sicílii zajel. Pandolfo, kam tě přivedla pošedilá láska k jedné ženě. Blázne, ve tvém stází se zavolal. Kdybych aspoň si své penízky vzít mohl na onen svět, umírání by pro mě nemělo toliko. Kdybych se probudil a tyhle vlhké žalářní zdi už neviděl. Kéž bych tu svatební smlouvu na 1000 kousků roztrhat mohl. Kéž by si Leonardo Lavini vzal a mě život ponechal. Třeba opravdu spím. Zkusím to. Zavřu oči a zkusím se probudit. Zavřu oči, ne. Slyším kroky, pochop. Řinčení řetězů, krutá spravedlnost se na mě vrhá jako lítá saň. Už cítím její spáry a... Pandolfo, vstaňte. Vstaňte, povídám. Odpovíte krátce a bez vytáček. Každou mou otázku. Ano, prosím. Nuže, co jste dělal v zahradě s obraženým kordem v ruce? Já jsem tam, prosím, hrouboval stroj. Kordem v noci uprostřed léta. Je to můj koníček. Já hrozně rád vynalezám nové věci a taky si... Pandolfo! Vy si dovolujete dělat z ústice blázny? Ne, já nevím, co mluví. Ze mě mluví horečka. Jsem nevyspalý. Jsem rozmrzelý, rozdržitý. Tak znovu. Co jste dělal v zahradě s kordem v ruce? I vám říkám, že nevím. Samozřejmě. Světkyně, přistupte blíže. Slyšela jste někdy, že by pan Pandolfo někomu hrozil nějakou pomstou? Chtěl vás zavraždit. Tak? Marně jsem ho napomínala. Ty arci lásko. Ticho! Dobře, milé dítě. A řekni mi, proč tak mlačnil po mé krvi? Žádnil na vás. To je důkaz. Katej! Co to povídáš? Prstenem jsem ti dal. Za ním. Prstenem patří zlatý hádam. Chopte se ho! Diamantový náhrdelník za ním. Ještě to tady povídám. Všechno, co jsem řekla, nic není pravda. Není to. Všechno odvolávám. Odvolat? Všechno. Je pozdě odvolat. Musíte přiznat všechno. Musíte mluvit pravdu, nebo? Již nepromluví. Raději polknu něco. Tak vy si tropíte z justice šašky. Stejně jako tento zatvrzený zločinec. Budete pikat. Boudík už známe způsob, jak zkrotit i ty největší lháře. Nechcete mluvit? Lavín je zapírá a Pandolfo že. Kate, odveď je. Do bučírny s ním. Milosrdenství, pane. Milosrdenství. Umírám! Nezapomeňte na svět. Odveďte je. A vy, Pandolfo. Vy se připravte. Nejdřív sekci. A pak vy. To není člověk, to je děláme. Mučírna, kolo, oheň, palečnice. Ten sňatek proklínal. Ten sňatek byl počátek všeho zla. Měl snad on citování s vámi, než vám rozhořáře. Nevyhovíte mu běhu přání? Nechtěl vám snad nasadit okopy manželské? Nebo chcete být navždy jeho ženou? To je strašné pomyšlení. Udělám všechno, abych tě vyrval z jeho moci. Přiveďte sem ty ženské, do mučírny. Napřed vyslechnu tu služku. Kate, přivaží pořádně na ten skřipec.
Jistě vám službám, pane. S radostí přistoupí k svému ďábelskému dílu. Mučírna je blízko, jejich hlasy budou zaléhat až sem. Já to nechci slyšet, nechci. Ale počkat, to je dobré. Aspoň uslyším jejich výpovědi a můžu se moc podle toho řídit. Ach, jak mi ta železa tělo rozbírají. Ďábel je to satanáš, a ne člověk. Růže za Níno, budeš mluvit nebo dál mlčet? Neodpovídáš. Nůžkate, přitáhni skřipec! Ano, pane. Mám běda, umírám. Statečná Jdi do dívko. toho. Neměj slitování. Nenechám se pobízet, pane. Nacpí ústa, zbouří celé město. Už se stalo. Statečná dívko, jen trpíš za svého pána, trp. Chci se vyznat ze všeho. Co je? Pandolfo je krutý vrah. Chtěl nás zavraždit. A Lavinii též. Ty Když mrcho, ho pověsíte, tím líp. ty potvoro. Mučte ji, prsten si vzala, co? Mučte ji. A jak je hloupý, namluvila jsem mu, že ho chce paní Lavinie otrávit. A ten starý osel na všechno skočil. Jo, ty hanebnice, mučte ji. Dobře, odveďte za Nínu. A teď na mučidla z Lavinii. Nedostanete ze mě ani slova proti mému manželovi. Já svou výpověď nezměním. Ty Nezradím ho. anděl. Opravdu? Co tahle muka? Tenhle spalující oheň. Ta muka jsou sladká a oheň je pro mě rozkoší. Ach, nesvíjete mi tak příliš. Jak mám snášet ty vaše muka a vaše plameny? Co si snášej, holubičko. Snášej. Pan Pandolf je můj manžel. Nesluší se, aby ji pozradila. Manžel už jim bude jen krátce. Budete brzy jeho vdovou. Puste mne! Puste mne! Teď statečka. Umírám! Umírám! Lásku, To je anděl takový. Odvažte ji. Umřela by. Jak je vám, paní? raději budu snášet ještě větší muka, než abych svědčila proti svému manželovi. Přísahám, nespáchal žádnou vraždu. Puste ho na svobodu. To je anděl. A já chci do kláštera. Ať pan to zruší naši svatební smlouvu. Chci sloužit Bohu. A nemohu s ním dále žít. Jestli k tomu Pandolfo svolí, Svolí. jestli však bude proti, budu vás mučit oba, abych se dopátral pravdy. Ne, svolí, to uvidíš, jak svolí, ten svolí. Může? Odveďte je z bučírny. Promluvi s Pandolfem. Ještě malou chvilku, pane. Jste spokojen s plánem, který jsem tak dobře vymyslel? Byl bych pramálo vděčný, kdybych popíral tvou zásluhu. Už svolte tedy, abychom i my z té švandy něco měli, abychom z dobrého pana Pandolfa tak nějaký peníze vyrazili. Tadle roztomilá lež vykvetla v mozku mé roztomilé zanily. Dobrá tedy, svoluji. Lež teď. Teď už musím jít. Těším se na les tvé důstojné družky. Pedrovino, připravíme se k dílu. Dávejte pozor na schodech, pane Leonard, ať neufouzete, já bych se vám něco stalo. Vaše starost, Pandolfo, o svou ženu jste měl mít starost. Nezasloužíte si. Dávejte. Vaše žena je anděl. Anděl, já vím. Kdybyste ji viděl, jak se našla muka. Já vím. Jsem se pomnul dejmi prozbami za vaše propuštění. Ano. A jen na malou chvíli, neboť Co to? Co na malou chvíli? Já jsem slyšel, jak jste říkal. tak vy jste slyšel? Letěla si z mučírny, pronikli až sem? Ne. Jste tedy lstivě poslouchal.
Ovšem, v tom případě musím vyslýchat znovu. Ne. A tentokrát půjdete na mučidla první vy. Neslyšel jsem nic. No já mluvím z hladu. Z horkosti, z horek jsem nevyspalý. Celý den tým vaší mokrý věznici. Já nevím, já jsem nic neslyšel. Já se přiznám ke všemu, já vám zaplatím peníze. Já zaplatím každému, komu jsem ublížil. Jaké peníze? Nemluvte o peníze. Chcete mě snad poplatit? Dejte pozor, pan Dolfo, nebo se ještě přitížíte. Už takhle vás čeká šibenice. Jediné, co mnou pohne, je utrpení vaší ženy. No, vidíte, a to byste ji chtěl znovu mučit? Dopřejte ji klidu. Svěřte ji Bohu, pošlete ji do kláštera, po kterém tak touží. Našla by tam ale klid. Máte jí dlužní úpisy a za nějaký čas byste ji znovu pronásledoval. Dlužní úpisy, podívejte, tady si vemte. Tady máte ty dlužní úpisy. Spalte je, zničte je, rozkrejte je. Ale co svatební smlouva? Sňatek z Lavíny, he? Ale svatební smlouva, čert mi tu plnost napískal, tady ji máte. A svatba, ty žádná nebyla. A svatební noc jsem strávil v žaláři. Nic. Dobrá, tedy, protože paní Lavíny je mlčí a výpovědi za ní, tak nelze přihlédnout. Nelze vám dokázat, že jste zabil člověka, pane Pandolfo. Dosud se nepřihlásil žádný z jeho příbuzných, aby vás žaloval. Proto vás mohu pro nedostatek důkazů prozatím propustit. Ale radím, abyste okamžitě zmizel z tohoto města a už nikdy jste nevracel. Taky odjedu hned do Benátek. Pane soudce, je můj manžel zachráněn? Už není vaším manželem. Tahle listina váš statek ruší. Spalte. Vidíte, kdyby paní mluvila, vy už byste dávno vysel. Je vysočí zmije. Probu. To je neštěstí. Pandolfo, tohle je neštěstí. Při prvním kroku na svobodě potkám hada a pohřeb. To je neštěstí. Pandolfo, to znamená... Koho to nesete? Ubohého neznámého člověka. Postavte Máry, chci toho ubožáka vidět. A nezdržuj, páne, vidíš, že spěchají. Musím ho udělat na čele kříž a pomodlit se za jeho duši. Není snad dost na tom, že jste ho usmrtil. Ještě ho chcete zahrabat jako nějakého pohana. Lásníš, já nikoho neusmrtil. Jděte, pokračujte, pánové. Vždyť je to můj Pedrolino. Srdce mého srdce, duše mé duše, ach můj Pedrolino, zabit, zavražděn. No tak, A já ho my jsme nepoznám, mohli jít, pane soudce. Necháme ubohou vdovu v tichosti lkát a necháme ji tady v tichosti. Vy nepůjdete ani krok. Pane soudce, zatkněte vraha mého Pedrolína. Teď řeknu bez mučení čistou pravdu. Najednou. Mlč ty, co by si ty mohla říkat, mlč. Já a mlčet? Pane soudce, chci spravedlnost. Spravedlnost. Nekřič, proč by ho Pandolfo zabil? No. Proč? Proč? Pronásledoval mě hříšnou láskou. A já ho nechtěla a on zemsty zabil mého Pedrolína. Já tebe, ty arcilásko, hříšnou láskou, já tebe. Nezapírejte. Zde je důkaz. Paní Lavíně, uznáváte tento prsten? Ale, Viděla jsi na prostě svého manžela, tedy bývalého. Vnutil mi tento prsten jako zástavu své lásky ke mně. A to je dost pádný důkaz, protože pan Pandolfo jinak moc štědrý není. Chcete ženské? Nebo vás budu muset zatknout. ale to pak Můj to ne. Pedrolíno, Ty to vidíte, že se mi drží zuby nechty. Chci do kláštera, jako moje paní Lavínie. No vidíte, chce do Krutí kláštera. vrahu! Nežádám tedy tvou smrt. Bez tak peklu neujdeš.
ale zaplatíš mi výbavu.